Vánoce pod radnicí v Mikulově je další z dílů seriálu předvánočních oslav. Vánočně naladěné náměstí s nazdobeným stromečkem, za nímž je vidět i zámek, u stromečku dřevěný vyřezávaný betlém. Vánoční nálada, jak má být? Máme třetí adventní víkend, dneska jsme v Mikulově a já už vedle sebe mám paní ředitelku Mikulovské rozvojové, paní Petru Eliášovou, a zeptáme se, jaký jste dneska připravili program? Já doufám, že bude krásný a užitečný nejenom pro malé, ale také pro velké. Máme jarmark od 10 do 17 hodin, to znamená nejenom místní prodejci, ale ti, co s námi dlouhodobě spolupracují, sem přivezli vlastně to nejlepší, co vyrábějí a co mají k prodeji, tak doufám, že to bude inspirace třeba pro ty dospělé na nějaký dáreček. Pak tady máme program, který je většinou vždycky na ty Vánoce spojený s mateřskými a základními školami, to znamená mateřská škola Habánská i Sluníčko, základní škola Valtická, potom musíme dát prostor i domu dětí a mládeže, kteří si sem přivedou vlastně snad 5 souborů, a základní umělecká škola Mikulov, která je velice úspěšná, výjimečná, a budou tady mít svoje vlastně ať už dechové soubory, kytarové soubory. Myslím si, že to bude velice krásné, a zakončíme, myslím si, krásně mikulovskou kapelou Jazz Petit Q. A potom by děti taky pozvala, protože v 16 hodin je pro ně připravena vánoční pohádka u nás v městském kině Mikulov, takže myslím si, že každý si snad najde to, co by chtěl. My vlastně natáčíme v sobotu v rámci vlastně celého adventního programu, tak jak to tady probíhá v Mikulově? Já si myslím, že každý, kdo přijde, tak nejenom, že setrvá tady před tím pódiem a koukne se na náš doprovodný program a podívá se na jarmark, ale třeba i turistické informační centrum má tady každým rokem, oni to nazývají Bílé Vánoce s vůní svařeného vína, takže u nich si mohou zakoupit nejenom právě ten svařáček, ale i také vlastně výrobky, které souvisí s turistickým informačním centrem. Klasicky je otevřený zámek, na objednávku Dietrichštejnská hrobka, ale myslím si, že vánočně nazdobený Mikulov i taky nádherný, tak ať už zajdou na Svatý Kopeček nebo na Kozí Hrádek, tak to bude nádherné. Vystoupení dětí z mateřské školy Habánská a Sluníčko, vystoupení žáku základní školy Valtická z Mikulova, které vystupuje teprve druhý rok a již má 26 členů, a také vystoupení základní umělecké školy v Mikulově, to byl hlavní tahák vánočního dopoledne. Děti a zase děti. Za námi probíhá vystoupení dětí z mateřské školy, ze základní školy nebo ze základní umělecké školy. A tady na náměstí v Mikulově je i spousta stánků, takže pojďme se podívat, co tam mají dobrého a krásného. Rukodělné výrobky, vyšívané oděvy, kožešinové výrobky, dřevěné destičky na zeď pro nejlepší babičky nebo dědečky a spoustu dalších, včetně jídla. Výrobky na jarmarku nabízela i další škola z Mikulova. My jsme základní škola, speciální tady v Mikulově, a připravili jsme s dětmi výrobky s vánoční tematikou, různé techniky výtvarné jsme si vyzkoušeli. Máme vlastně od první až do 10. třídy ty děti s různým stupněm postižení. Máme tam šikovné děti, takže každý se nějak zapojil, ať už třeba jenom malováním, lepením, anebo vyrobili krásné výrobky ze dřeva, ty šikovnější, takže nenudili jsme se, celý měsíc zhruba na tom pracujeme. Tak tím výtěžkem my vlastně podpoříme výlety pro děti a různé aktivity, třeba v jarních měsících, výlety, akce u nás ve škole, jo, takže takovéhle aktivity pro děti. Co tady na vašem stánku nabízíte? Tak nabízíme, dá se říct, vyšívané dárečky, výrobky, trička, tašky, i pro děti trička, pak máme vyšívané ozdoby, vyšívané kabelky, vyšívané sady ručníků. Takový ideální vánoční dárek. Ani zde na jarmarku v Mikulově nechyběly adventní dílničky zaměřené na lepení. Sněhuláka nebo anděla si pak mohli děti odnést domů. Emi, co jsi tady dneska vyrobila? Andílka. Nalepila jsem tam vločky a srdíčka. Proč jsi vybrala zrovna andílka? Protože to je symbol na Vánoce. A já se těším na Vánoce. Sněhuláka posadíme, bude hodně veliký. Sněhuláka.
Jaký program chystáte na leden, protože přeci jenom ten předvánoční čas a ty Vánoce, to jsou největší akce, které můžou být, ale budou mít na co návštěvníci přijít i v lednu do Mikulova? No, vlastně přelom prosince a ledna, tak my klasicky slavíme tady Silvestr, takže 31. od 22 až do 2 hodin do rána víceméně tady bude program na Mikulovském náměstí, kde bude hrát kapela, takže všichni můžou přivítat nový rok právě s námi. A potom připravujeme, a to už teď v plném proudu, a jsou v předprodeji i vstupenky na reprezentační ples města Mikulova, který proběhne 21. ledna v kongresovém sále na zámku. My se budeme moc těšit opět do Mikulova na další krásné akce. Ale než se rozloučíme, máme tady vzkaz od pana probošta všem lidem dobré vůle. Přátelé, já vás všechny zdravím a chtěl bych vám popřát ještě krásnou druhou polovinu adventní doby a potom hezké Vánoce. Prožíváme dobu, která je plná nejistoty, obav, strachu, tak bych chtěl moc přát vám i sobě, abychom zakusili, že o Vánocích na svět přichází dítě, které chce každému přinést naději. V tom bezmocném dítěti je skryto poselství pro každého z nás, že máme smysl, máme naději, že můžeme někam směřovat. Tak vám přeji uprostřed všech těžkostí požehnaný advent, hezké Vánoce a hodně naděje v srdci, že společně a s Boží pomocí to všechno můžeme zvládnout.